Táži se vás, pane Michale Schneidere, zda vstupujete dobrovolně do manželství se zde přítomnou slečnou Petrou Žváčkovou. Ano. Děkuji. Táži se vás, slečno Petro Žváčková, zda vstupujete dobrovolně do manželství se zde přítomným panem Michalem Schneiderem. Ano. Děkuji. Deep in the
Tak my novou manželům přejeme samozřejmě zdraví. Hodně štěstí. Spoustu dětí, spoustu radosti. A ať se vám v novém domku bydlí. A ať se vám všechno splní. Máme tě moc rádi. Ahoj. Ahoj. Ahoj.